Během celého týdne probíhá celorepubliková akce Řídím, piju, nealko, vlastně ve spolupráci s Českým svazem pivovarů a sladoven. Dnes od 9 do 11 probíhá tady přímo v Hradci Králové. Od 9 hodin jsme zastavili celkem 4 vozidla, 3 měli vše v pořádku a jeden řidič neměl rozsvícená světla. V Královéhradeckém kraji bude probíhat stejná akce ještě zítra přímo v Úlibicích.